Tak jo, prohlížím celý Brookhaven a podle mých výpočtů by se tady v blízkosti měl nacházet nějaký to skrytý místo. Junglesy, co tady děláš? Kdo je vedle tebe? Ahoj Junglesy, konečně bude odplata. Ale ne Junglesy, zrovna tady hledám skrytý místa, teďka na to prostě nemám čas, bráško, promiň, ale nemůžeme to odložit. Ne, to fakt ne, to určitě ne. Junglesova máma zrovna je ve výřivce a tebe nemá kdo ochránit. Ale prosím tě, za pár sekund Junglesova máma přijde a naseká vám oba zadky. Jenom stačí počkat. Kde je ta máma? Já vím, že ona za chvilku přijde. No dobře, tak asi mám problém, že? Tak jo, Junglesy, je na čase to ukončit. Ale ne, zase problémy. A já jsem sám, jako dva, to je přesilovka, jdou na mě dva. OK, nerad to dělám, ale taky si vezmu nějakou tu zbraň. No dobře, tak nic jiného jsem nenašel než tuhle špejly. Ale stejně si zmlátím. Do boje! Ne, já vám dám ty šašku. Junglesy, zdej se! Tohle mám jen tak neprojde, hnedka to řeknu mámě. Prosím tě, máma bez tak zase leží ve výřivce. Já to si nemyslím. Tak jo, mám prvního a teď už jenom tebe, Junglesy. Tak jo, Junglesy, to jsi myslel, že mě tady porazíš, když si vezmeš nějakého pomocníčka, to vůbec. Tak, a je to vybavené. Šéfe, asi jsme to nezvládli. Nevadí, asi příště. Žádný příště už nebude. Tak jo, uděláme rychlý proces. Tak, a proletíš se, Junglesku. Co to? Junglesy, prosím, já nechci mít popelnici, prosím. Tak jo, myslím si, že ti dlužím nějakou tu odplatu za to, jak jsi hodil ty do té popelnice. Jenom teďka už stačí jedna maličkost. Tak šéfe, máte to tady. Díky Junglesy. Tak jo, tohle je vybavený. Junglesy ne, prosím. Měj se, Dangli. Tak a teďka už udělám jenom rychlý proces s tebou, ty ňoumo. Prosím, nechte mě. Buff. Pomoc. Utíkejte, lidičky. Jo, tohle je přesně moje. Jestli na mě ještě někdy někdo něco zkusí, tak Jungle super hrdina. Co to samozřejmě postará, ale kde byla ta máma? To mi říkej, že byla zase ve výřivce. Ježiš, to je taková porodička, Jungle, jestli není doma. Já si tady trošku vyvalím. Mami, to neuvěříš, co se mi dneska stalo. Hledám prostě v Brookhavenu skrytý místa a najednou... Jungle, promiň, že ti skáču do řeči, ale maminko se bude opalovat. Mami, počkej, jak jako opalovat, ty se nikdy neopaluješ, ty vždycky jenom výřivka. Jungle, prostě chtěl zkoušet tu medicinu, tak mě neotravuj. No dobře, mami, nechci nic říkat, ale to znamená pro mě jedinou věc. Robloxík, rozjedu to ve velkým. Jungle, Mary, jsi zapomněl, ale to by jsem taky vymyslela aktivitu. Ne, mami, neříkej to, já už jsem si aktivitu vymyslel. Za chvíli přijede dědule a naučí tě hodiny zálezáctví. Co? Já jsem domácí pohodlnej mýval, já se nechci učit žádný tady přežití a další věci. Můžeš mi děkovat, že jsi ti vymyslel takovou aktivitu, tak se měj. Co, mami? Proč jako já se taky nemůžu opalovat? No jako s mýma mývalovskýma chlupama by to byl asi trošku problém, ale jako co budu dělat? To jako mám tady čekat na dědulu a on, ne, to zase bude nuda, však já mám u něj vždycky ty hodiny v knihovně a to je, ne, tak třeba to bude, ale to bude určitě zábava, to je už teďka jasný, jo, nebude. Rychle si jdu zahrát Robloxy, než ten dědula přijde, ale ne. Co? To už jako někdo troubí? Kdo to je? Junglesy, už jsem nějaký štěně, to bude pajádička. Já to dneska nezvládám. Nejprve bitka. Já jsem to ani neřekl mámě, že Jungles mě napadl se sekirou. A teďka ještě k tomu tohle. Máma mi tady hnedka vymyslela nějakou aktivitu. Já jsem teďka zapojoval všechny svoje svaly při boji a teďka místo toho, abych si odpočinul, tak zase budu něco dělat. Junglesy, hodiny přežití, show tady. Už se strašně těším, samozřejmě, dědulo. Ach jo. Já to nedám. Takže Junglesy, ježiš, vadí nejpotřebnější věci, že děláme do auta, jedeme, nemáme čas. Ježiš, to nejde, promiň, Junglesy. Tak jo, zbalím si ty nejpotřebnější věci, co je samozřejmě potřeba, protože jestli tam budu v lese, tak OK, budu potřebovat nějaký Wi-Fi router, notebook, protože jak jinak budu hrát Roblox, OK, musím to rychle zbalit. Jo, tohle bude pohoda, bude to prostě jako něco jako táboření, až na to, že jsem to naprosto vymyslel. Dědulo, mám to tady nachystaný, haha. Pořád jsem se zaměřoval na Junglese, ale to byla chyba. Jednoduše, když vyřídím Junglesovu mámu, tak Jungles nebude mít šanci.
Ne, vy jste prý potřeboval moji pomoc. Jo, vy prý máte nějakou kouzelnou knihu. Přesně tak, splní vám veškerý přání a hlavně dokáže zakrýt jakýhokoliv člověka. Jo, tak to přesně potřebuju. No ale budete drahé, bude to stát hodně robuxu. No, myslíš? Já si myslím, že to bude stát jenom tohle. Tyjo, tam jsou nějaký zaklínadla, děkuju, ha. Tak tohle se mi nevyplatilo. Tak co na to říkáš, dědulo? Děkuji, že jsi šeši po mátěně, bož to máš jebou. No, dědula, co asi budu jíst? Tady mám brambůrky, pizzu, Coca-Colu, prostě všechno, vydržíme klidně dva dny aj. Jungle, si to děje hodina přežití, budeš pít svoji moč a možná, když budeš mít štěstí, tak vodu. Co? To nemyslíš vážně, ale počkat. Vzal jsem si pro jistotu tablet, protože nemám notebook a samozřejmě mobil a já doufám, že je to v pohodě. Jungle, si půjč mi ten mobil, já se mu ještě neviděj. No dobře, tady ho máš. Tak, šupej, no to je dobrý, to je dobrá věc, tak. A šup, a je to. Dědulo, ty jsi mi hodil mobil do bazénu, to snadé, ty jsi mi utopil mobil. No a co jako, ty si nemáš mé čebou, nešedáme do auta, nebo že jo tím. Normálně mě utopil mobil, jak teďka budu přidávat instastoryčka z tady tohle výletu? Jungle, si ty si musíš uvědomit, že tohle je přežití a ne nějaká dovolená. Pomoc! Ježiš, to je porodíčko, no toho, proč mi o tomhle ještě nikdo nikdy neřekl? Jde to proskoumat. No to je porodíčka, takže tady asi si dám něco. To je nějaká lednička. Ježiš, količka, doufám, že to nebude vadit, když se tady jednou vezmu. Tak, Jungle mi fakt uvěřil, že se jde upalovat a maminko jde jenom odpočívat. No to je poráda, konečně se trošku tady odpočinu. A už jsem tady. Co? Jungle, co tady děláš? Počkej, ty se souště omluvit za to, co chceš všechno provedl, víš? No to víš, že jo. A kdybys věděla, tak. Moment. Takže, konec růžové a pohodového života. Teď už pro tebe bude jen a jen temnota. Teď už nejsi Junglesova máma, ploutve a žábry. Jsi teď mořská pana. A Jungle, ty jsi šokulka, to jsi složil sám. Z tebe snad bude umělec. Proč to nefunguje? Moment. Tady ještě dodatek. Proklínám tě do temnoty! Co se to děje? Co se to děje? Pomoc! Ono to fakt vyšlo! Kouzelná knížka! děkuju! Tak jo, maminko, tohle je určitě hodně lepší. Tak, tohle je tvoje nový útočiště. Hezky pojď do vodičky. No nic. Maminka už se tady usadila a Jungle zde obsadí Jungle's Mama House. Konečně to vyšlo. Tak jsme tady, Junglesi. Co to je? Počkat, dědulo. Je to nějaká chajda a co to tady tak strašně smrdí? Junglesi, to je kyslík. Co? Já jsem asi zvyklý na ten městský kyslík, protože tohle je hnus. No dobře, tady se jako ubytujeme. Všechny budou úplně nějaký starý válendy, ne? Neboj se nic, když jsi nešel na táboj, tak budeš mít táboj se mnou. No okej, tady dokážu žít, tady rozhodně dokážu žít. Je tady dokonce grillus a tady věci na sezení. Jo, to zvládneme. Jenom, tady není počítač, to bude nejhorší, ale jinak úplně v pohodě, dědulo. No vidíš, Jungle, já jsem si to přesně myšlej. No dědulo, jaká bude teda první lekce přežití? Já už se nemůžu doma dočkat. Budeme jí bažit. Okej, tak tohle bude velká nuda. Dělej. Junglesi, ukydni se, také vypačí všechny jibí. Dobře no, já myslím, že jako vím, jak to funguje. Tak, dobrý, to se tím jako pohoda, s tím se rybaříme. Co jako dalšího? Jedulo, to je jako všechno? No, Junglesi, užívej si to ticho a tu pohodu. Ukáž? Mě už to nebaví, já už se tady strašně nudím. Dědulo, co budeme jako dělat, co budeme dělat? Mě už to tady prostě, počkat. Dědulo, je v pohodě, že mě ten pruc nějak tahá? Ježiš, mě to fakt extrémně tahá. Počkej, Junglesi, jibička, musíš jít tou jibičku. Dělej, už je to tahá. Počkat. Šup, Junglesi, paráda, máme jí. Cože, já jsem chytil rybu, paráda. A k čemu mi to je vlastně, dědulo? Tak, Junglesi, říkáš, ji upečeme, ugrillujeme, bude mňamka, jdeme se najíst.
to je paráda, juhu, yes, tak to je super. Nechci ti nic džunglistí říkat, já to budu učit tím, že jsem tě přebíkl do svého jíbáčky oběku, dívej se na to. No jistě, Dulo, tak tady rozpal grill a já zatím, já bych se zatím měl postarat o tu rybku, ne, když je můj, když jsem to ulovil já. Tak, já to zatím připijavím tady a ty zatím na puš vodičku jíbičte, ať si zatím ještě chvilku popijavé. Juhu, džungles rybář, tak jo, měl bych dát ještě rybičku trošku do vody, aby si ještě užila, protože potom ji klepneme a bude grilovačka. Tak, hyňa, tak. Rybičko, doufám, že ti to bude stačit. A jungle se, jak se zatím postará o další věcičky jako příbory a tak, haha. Co se mnou stalo? Mami, mami, počkej, co to? Ježiš, mami, proč vypadáš jak velryba? Jungle, když už tak vypadám jako skápaná. Já mám ocas. Co se to se mnou stalo? Ale ne, mami, co to? Takže ty jsi byla ta rybka, my jsme tě ulovili, a kde jsi tam vzala? Jungle, to jungle se mě nějak zakryl a ty jsi stalo se mě tohle, ale já to nemůžu ovládat. Před chvíli jsem byla ryba a teď zase tohle. Ne, před chvíli jsi byla ryba a teď jsi velryba? Kolikrát ti mám říkat, že jsem teďka mořská pana? Jungle, co s tím budeme dělat? Hej ho, děšek já je tibička. Ale nemám, mám asi problém, dědula teďka chce tě nakrájet, naporcovat. Jungle, tak mi to vysvětlíme, ale počkat, co se to se mnou je? Ne, ale ne. Ale ne, z mamky se zase stala rybka. Ale ne, dědula mi neuvěří, jak když mu řeknu, že tohle je máma, tak mi to rozhodně neuvěří, bude si myslet, že jsem pokakánek a že nechci tu rybu zabít. Okej, mami, budeme to muset nějak vymyslet, pojď skoč mi do náručí. Dobrý, tak jo, budu se, co, jak to udělám? Jungle si, dědu a děj na to. Ale ne, počkat. Zdráme. Honem. Jungle si, kde šeš? Však tady byl? Jungle si, kde šeš? On tu jíbu si jedu šám, nebo čo? Dobrý, rychle. Mami, to bude hodně špatný, ale musím si vzít dědulovo auto a počkat, jak najdeme jungle se? Ne, že ne. Co když chce zrovna ukrást jungle's mama house? Však ho tady má kousek, to byl určitě jeho plán, protože věděl, že mě nikdy neporazí a že když ale takhle přidá mámu, tak bude jeho dům. Okej, mami, sedáme a jedeme. Jak se to ovládá? Jo, dobrý, jede to. Nabaví tu jibičku, moje jiba nabaví, já se ji učím. Dětku, co blázíš? Proč po nás střílí ten šílec? Uhybný manévry. Tak jsem mu možná ukradl auto, no, ale to přece po mně nemusí střílet. Okej, jedeme rychle za jungle se, mami. Co se to asi děje s tou rybou? Co to? Mami? Jungle, já to vůbec neovládám. Teďka jsem zase mořská pana. Okej, jedeme za jungle sem a nandáme mu to troubou jednou. Tak jo, ty troubo, teďka uvidíš já a... velryba. Mořská pana. No dobře, já a mořská pana mu to teďka nandáme. Jungle, asi nenandáme. Co se děje, mami? Zase se ze mě stává ryba. Mami, to snadné, to nemůžeš nějak ovládat. Nemůžu. Tak, mami. Dobře, sedni si tady klidně na sedadlo. Nevím, jestli tady může takhle rybička sedět, ale jedeme. Dobrý, tak jo, mami, jsme tady. Mami, všechno bude v pohodě. Jenom teďka musíme to nějak vyřešit s Junglesem. Určitě se s ním bude nějak domluvit. Co tady chceš, Junglesy? Nevím, proč na mě míří zbraně, ale chtěl jsem se s tebou domluvit. Na čem se jako se mnou chceš domlouvat? A koukám, že držíš maminku, kde jsi našel? Na to jedno. Počkat, co to? Ne. Mamka potřebuje trošku vody. Počkej, mami. Tak, zatím si tady chvilku plavkej a já to tady vyřeším. To teda nevím, jak to tady vyřešíš. Nejprve se postarám o mámu a pak o tebe. No má zbraň, co mám asi dělat? No dobře, vzdávám se, hlavně nestřílej. Jungle si musel si tady připoutat. Jo, to musel. Tak, grill je rozpálený a jdeme se opíst junglesovou mámu, nebo rybičku, jak to mám vlastně nazvat. Co? Ale jungle si, však je to naše mamka, přece ji nemůžeš upéct. Já můžu všechno, hlavně, že budu mít jungle's mama house. Jungle si, kde je moje jiba nabají? Dědulo, myslím si, že teďka řešíme jiný problém. Ej, Junglesi, co se tu děje? Ach jo, já na to nemám. No nic. Takže, čáry máry pod kočáry, ať jsou z vás hned a honem dvě krásné krávy. Junglesi, nevíš, co tě vyvádí? Ani nevím, dědulo. Počkat, jak to, že to nefunguje? Ty jumpe, já jsem knihovník, já jsem v knihách vyžňám a to je na mě nepjatí. Knihy jsou moje život. Tak jo, teď tě začajuju, ty jumpe. Teď uvidíš ten jakoť a těž Junglesi žákoť. Co to? Co se to děje?
Co to? Co se to stalo? Já jsem záchod! Prosím, puste mě, puste mě! Dokonce má bobeše na hlavě! Dědulo, tak tohle se ti povedlo! Junglesi neměl na mě nic koušet! Já, no jíst Junglesi, ještě něco? Počkej, Junglesi, ještě tě pustím. Tak, tak jo, Junglesi, myslím si, že je čas to ukončit. Pomoc, já jsem záchod, proč jsem záchod, pomoc, lidičky, já jsem záchod, ne! Tak tohle bylo snadný, dobrý dědulo, zvládli jsme to na jedničku. Junglesi, to je parádička. Tak jo, dědulo, když máš tu knížku, tak ještě něco bych potřeboval, potřebuji vykouzlit normální mámu. Jak to myslíš, Junglesi? No, máma je teďka ryba, prostě se z mámy stala ryba, kterou jsme ulovili, já potřebuji, aby to zase byla Junglesova máma. Tak mami, pojď. Tak, hele dědulo, prostě tahle rybička, kterou jsme chytili, tak to je máma. Mami, za chvilku, co jsem tak pochopil, tak teďka by se z ní měla zase stát morská pana, doufám, protože ty to nějak pořád přeskakuje. Čo to, tu morská pana? Jediné nesem to já, prostě teďka takhle vypadám. Tak jo dědulo, vidíš, že jsem nelhal, co budeme dělat? Ježiš, já si zabijoval, čak ona je úplně kouzený, já to ještě vtím, co když je máma, vezmeš si mě, prosím, tady pišteň, vem si mě, pišteň, vezmu si tě hnedka za ženu. Mami? Hey, Jungly, myslím, že jsme úplně v háji. Musíme utíct. Pojď za mnou, ti píčežno jedna, pojď, pojď, jedna tak. Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.